Čus, vítám tě u nového Weekly Vlogu. Já tě jdu natočit. My totiž jsme se dali na rybaření, takže jdeme rybařit. Ne, kecám. Ale chystáme klobouky do kolekce. Tenhle zrovna ne, tenhle je takový divný. Ale má připínačky, myslím. To je ten Indiana Jones? Jo. No tenhle asi úplně jako požár nebudem, ale... Dám koně! Kámo, teď vypadám fakt jak kovboj. Víš jak idiot. A jako, tak to vypadám tady bez toho klobouku, ale vole, to jako chápeš. Každopádně, zrovna tady s pachoťákem, protože jsme dropli už e-shop, tak vám tu fotíme ještě lehátka, které jdou do prodeje teďka. Jedno je také plameňákové, jedno je skořepina závodní. Plameňákové, skořepina závodní. Plameňákové, skořepina závodní. Ježiši, kde je? Přesně to, co jsem chtěl. No, dobrý den, dobrý den. Zdravím, to je ono. Zdravím je vás, to ono. Zdravím vás. No, vyjedete na to bávko? Jo, kombika, přesně tohle. No, ne, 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 vy jste volal na tohle. Ne, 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 já jsem chtěl kombika. No, tohle už má jiná rybka, jiný člověk, teďka už zamluvené to. Aha. Ale dívejte, mám pro vás výhodnou nabídku. Vinka jsou úplně stejné na obou. Takže si když tak akorát domyslíte, že tady je trošku větší kufr, teda menší, ale větší. A máte vlastně to samé, protože vínko je stejné, ne? Já myslím, že takhle to být ale asi nemá, ne? Tak co, plácním si. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, anebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. A Han se rozhod. Na želvě máme už nové laminatové výko, pěkně. Han se rozhod, že půjde změřit tlaky na želvě, protože to nepremávalo tak jako málo. Já si myslím, že to bylo sáním, protože bylo tady. Přímo, jenom hřib. Ale Han říkal, že z prdele zkusí změřit tlaky. Takže jestli změří tlaky a nebudou tam teda tlaky, tak nebudem laky. Když tak tam swapnem je 2Z. Ne, čekáme tu 2Q, když tak, ale já si myslím, že to nejsou tlaky. Takže tak, takže tě vítám u nového Weekly Vlogu. A jdeme točit. Ukážu vám takový krátký garáž update, který nemůže chybět na začátku Weekly Vlogu. Krišty už má udělanou zadní část 92. Čau Krišty. Krišty už má udělanou 92. tady pěkně ze zadu. Je všechny držačky na světla a všechny věci. Proč si tu přidá ten bodyky držák? Protože se nakonec Hanem rozhodli, to nedáváme z toho. No. Že to půjde prostě z toho vrchu, vidíš, tu už máš ten držák udělaný. Aha. Bude držet světlo a tu odsud vymyslíme držák jenom na to. Husté. A bude to ohebné. A počkej, a bude to odkud ten držák druhý? Asi odsud někde to ohnem pěkně tak. Jo, jenom taky krátký. No ne, budou ruky. Já tě chápu. Myslím, že ještě narazím, no jasné. Takže na 92 se maká, na Zetoru se maká, tady už je. Myslím, že tu je, jo, je tu vodní pumpa, tady. Jsou natáhne trubky už. Na vodu. A tak. Takhle ten nafuk nebude, nemusíte se bát. To by byl otřes. Bože, to by byl fakt otřes. Jo. Dobré! 12, to je dobré, ne? No, nevím, kolik? 12. Držel jsi ten plyn? Jo. Doufám, že jo. Díváš se na net? No, nejlíp 13, nejmín 10. A máme 12,7, že? 12. Ne, 12? Ne, my máme 12. No, dobré. To je v kondici po plynu. No to jo, na to, že to bylo na plyn. Jo. Dobré. Krasavec. To má tlaky, kamo, jak pičo. Já v 15, vole. Tlakuj! Posílej to tam! Dobré. Hej, jak se vždycky úplně modlíš. Jo. Úplně, k***a, začít skákat nahoru. Krásně, taky 12. Nevíš, kolik vyjde ten měřák? Montuješ si to? Vůbec netuším, ale on nebude úplně drahej. Třeba, vole... Máte to s takovým pěkným kufříčku s redukcema, takže pokud budete chtít, tak na AH Profi, tady ho najdete. Jinak máme tu i novinku, musím vám ji ukázat. Hej jo, Honza kámo má nový dílenský vozík. A on je velký, jak dva tady ty dohromady, kamo. To je husté jak svině. No. To je husté jak svině. Tady tenhle stůl jsem vám asi neukazoval, ale je to taková sestavička úplně ideální, hej, do menší garážky. My to tu máme jako na práci, takový pracovní stůl, je tam brutálně pevná deska. Kluci dostali za úkolí dát úplně totální bídu a úplně bez problému.
a má to dvě takové poličky. Nahoře si můžete dát místo, dva šuplíky, velký šuplík, uložný prostor, je to pevné, bytelné. Tady z boku takové háčky, tady si můžete umístit a uchytit všechny různé držáčky, uchytky. Je to fakt super. Takže kdybyste chtěli, tak na AHA Profi to najdete a můžete tam na slevový kód a dokonce ten slevový kód platí i na slevněné věci, což je halus. Dobré. Já teď jsem se trochu lekl. Já taky. On tak pomaličku. Tady tomu to trvalo. Hajzel. Takže motor v Z-ku je cajk. Takže nejspíš to bylo to sání, nebo Han říkal nějaké čidlo možná, ne? A nebo to bylo lehkou nohou. Kaž? No to se neboj. Ne, je těžká. To se neboj. Tak, my jsme začali na garaži všichni nosit klobouky teďka. Já jsem objednoval vzorky, tak všichni si tady pobrali klobouky a zkouší si je. Jsem tady nachystal už šiltovky na výrobu. A chtěl bych dělat tenhle klobouk, co na hlavě, plus ještě takovýhle ze šňůrku, to mě mega baví. No, každopádně jsem ještě na garáži, mám pěkně 12:30 a jsem teďka ještě dodělal banery a tady ty grafiky. Co mi líbí, protože Pacha ten nás vyfotil na benzínce, úplně jsme jeli random se projet, tak jsem z toho vzal tu část tady s Haníkem a samozřejmě tím, že to je furt garáž a dolivali jsme vodu, tak jsem za tu druhou půlku a takhle jsem to propojil a mega mě ten banner baví. Je to super. Tady máme biláky. Trošku se přiznám, ale mám za toho mega radost, že u většiny produktů už jsou jenom nějaké velikosti skladem, většina je vyprodaná. A tady to je vlastně úplně kompletní, což jsem mega překvapený, protože je to jako dražší mikina, ale brutálně kvalitní. Má spoustu kapes a byla sold out okamžitě. Takže bych vám chtěl vlastně poděkovat, protože ten natlak na ten shop byl jako brutální. Já jsem to dával na storyčko. A bohužel některé produkty jsou úplně pryč, nevím, jak dlouho bude trvat je doskladnit. Doskladníme je, ale nevím, za jak dlouho. Tato klasická mikina originál, ta zmizela taky úplně okamžitě. Takže mám z toho mega radost. Chystáme pro vás další designy ještě. A co jsem byl mega překvapený, tak třeba VSKFO. Černá mikina šla hezky, tato šla mínta mintová. Ale co mě mega překvapilo, a to upřímně si kolikrát řeknete, že to nepůjde a ono to vlastně jde nejvíc. A to je Subaru, tato modrá mikina. To je úplně halda. Já jsem si myslel, že to tam bude prostě jakoby zasekaná a vůbec. Ještě jsou tady nějaké velikosti skladem, jinak je to vyprodané. To je mazec prostě. Vůbec jsem tomu nevěřil, že modrá půjde tolik. A mám z toho mega radost. Proto mi to i nakoplo, že začínáme dělat i různé nové šiltovky, děláme takovéhle kepovky teďka a takové věci, takže je mi na co se těšit, jsem mega rád, že jsme to takhle vyhrotili a bude to super, hlavně na furtbokem, teďka to furt garáž mě brutálně baví třeba, potom tam máme strašně moc nových produktů ve full sendu, tenhle náš oblíbený volant, to je úplně hrot design, to je jako extrém, já jsem z toho úplně nadšený, brutálně moc, hlavně je to všecko na těch premium mikinách už a fakt až si tu mikinu oblečete a vyzkoušíte, tak prostě si myslím, že už nebudete chtít nic jiného. Tak tady máme takovou jakože Only Full Send, to je samozřejmě všichni víme, co to je za logo. Dali jsme tam VSKF-ko a Only Full Send, protože tu hlášku prostě milujem. Takže to máme tady další dva designy. Z-ko ještě není dostupné, ale určitě brzo bude. Ten design mě brutálně baví a musíme ho doplnit. Co mě třeba mega baví, někteří na to byli takový, jo, horn stickery, takže vlastně do klaxonu stickerska. Ale co mě mega baví je tohle. To je půlené logo vlastně s šedou a světle šedou. Je to super. Můj favorit jsou tyhle dvě mikiny. Mám to ještě připínáčky takové. Ale můj favorit jsou tyhle dvě mikiny a tahle mikina. To je prostě klasická černá mikina, zase prémiová. Takže střih úplně top. A bílé logo. Dali jsme teďka našivku tady takhle na rukav. A je to trošičku originálnější. A nemusíte se bát, neškrábe to, zkoušeli jsme to a mě baví, že to je prostě jenom o tom zhozené a vypadá to prostě úplně mega. A ve čtvrtek to pouštíme, takže vlastně pokud chcete, můžete se tam klidně kouknout. Čus Parto, já jsem dneska vůbec netočil, protože momentálně čtvrt na jednu ráno, se teďka balím teprve věci a dneska jsme makali celý den tady za kompem a chystali jsme novou kolekci, nedělali jsme věci pro klienty. Já jsem si říkal, že vám aspoň ukážu, co se dneska dělal dole na garáži. A ještě jednu podstatnou věc. Možná jsem takový trošku unavený, ale jsem trošku nachcípaný.
ale... Došlo nám křídlo na vysavač. To je jako nejpodstatnější zpráva z dnešního dne. Všichni si ji musíte zapamatovat, protože... To je masakr. Jakože to teďka jezdí tak rychle, že to je šílené. Ne, ale je to blbost za pár korun, ale jak rada jsem to udělal? Ještě ten difuzor tady pěkně modrý. Styl. Teďka, nevím, dál klíčové, tam. Kde je zkusíme najít. Chystali jsme i ten drop dnešní, teda zítřejší, vlastně už dnešní. Takže pokud chcete, můžete kouknout klidně na e-shop. Je tam spousta nových věcí, spousta doskladněných věcí. A ještě toho chystáme spoustu navíc. Tak, tady zhasnu zase. Projdem tady s baterkou z mobilu. Jo. Ukážu vám to teďka ještě, ukážu vám to. My jsme měli vždycky neony na autě, ale nemohli jsme sehnat ty, co jsem chtěl. Tyhle po dlouhé době, po spoustě objednávání, po schánění dodavatelů různých, tak tyhle mají ten barevnou duhu. Protože to skoro žádné to nedělají. A je to mega. A tak to vypadá. Sehnal jsem konečně dodavatele, který je má. Má je hlavně skvěle rozložené, protože jsou ve dvou žílách, přes takové konektory zapojené. Navíc nemusíte ovládat všechno mobilem, ale můžete si to ovládat i takhle. Chtěl to takhle zapnout. Nejsou to právě klasické neony, ale jsou tam prostě mega programy, které se prolínají. Dají se zpomalovat, zrychlovat, jo, úplně všecko tady. Je tam toho fakt úplně jakože totální nesmysl, jako. Tím, že to má ty dvě žíly, tak je to úplně jednoduché na instalaci. Jsou k tomu i, kde je mám tady? Nové připínačky, kterýma to našroubujete tak, jak potřebujete. Nové s takovýma drážkama. Tady to má normálně oboustranku už nachystanou. A hlavně jsou to ty dvě žíly, takže se to mega dobře instaluje. Já jsem se rozhodl, že uděláme edici těchto neonů, nejspíš na bílaky. A bude jich sice jenom pár kusů, ale až budou zase další možné k zakoupení, protože jich nemá teďka tolik skladem, tak objednáme další. Takže pozorně sledujte, já určitě udělám drop, ale není jich teďka úplně jako halda, protože je to docela nedostatkové zboží. Většina těch neonů totiž jenom klasicky bliká, dělá takové jako nějaké programy, ale tady fungují skvěle. Tak, co se týká 92, když vám hodím update. Krišty dneska dodělal ty pláty, tmelil je. Už má dodělané kompletně všechny uchyty světel i toho zadního felonu. Dodělává vlastně tu zadní část, ať je kompletně hotovo. Co se týká, čekáme ještě na Bovko a na věci z Race Shopu. Westgaty a Bovko jsme objednávali nové, protože podle nových pravidel budou muset být Westgaty jakoby směřované přímo do výfuku. Mezi mě dva, nakonec z toho děláme jeden velký. No, mega komplikací, ale všechno si to řekneme potom ve full videu. Co se týká Zetora, tak dneska se tady dopojily brzdové hadičky. Je tam nachystaná už voda. Tady je vlastně jedno čerpadlo, potom druhé je tady schované a už je tu pěkně natahaná voda. Vlastně tyhle trubky koupíte na Race Shopu, rovné, pravouhlé a všechny možné. A kluci se učí s tím TIGem, takže se to tu pěkně pobodujou a potom se asi poveze Kouďasovi, který to vlastně rád dokupí a dovaří to celé tak, jak má. Takže maká se, vím, že jsme dneska ještě zkoušeli dávat redukci na druhý brzdič. Velmi podstatná věc, protože jsme si mysleli, že se totálně dojebem, ale nedojebem, protože ty redukce... A takhle to vypadá. Se to našroubujete dozadu za kotouč a zredukujete si tím vlastně další uchyty brzdiče. Co je podstatné, my jsme se báli, že to je pouze na Brembo brzdy. Ale Brembo set brzd začínáte na 20, celý set, většinu se neprodávají zvlášť a tím pádem by to stalo brutálně moc peněz. Ale zjistili jsme dneska, je tam normálně pasnou originál US brzdy, takže kdyby někdo měl US brzdiče zadní na Z-ko, tak hned beru klidně 6 kusů a mega nám to vyřešilo spoustu problémů, protože já jsem nepotřeboval Bremba dozadu. Tady není zas tak extrémní výkon, abych tady potřeboval nějaké totálně přebombené brzdy a tohle je mega cheat, protože je to o hodně levnější ta americká verze. Takže scháním brzdiče z americké verze, kdyby se někdo chtěl zbavit a my jsme tím krásně vyřešili to, že Hydra jde vlastně do svého vlastního okruhu. Což je úplně pecka. A je to nejlepší, co může být. My jsme to doteď nikdy nedělali, ale věděli jsme, že to je potřeba. Takže se to teďka udělalo. Já jdu domů, musím dát ještě nějaký čaj nebo něco, protože mě mega bolí v krku. Tady jsou všechny uchyty. A tak tady nějak válčíme.
Jinak někteří z vás mi psali, co je tahle věc. Je to zjednodušeně řečeno speciální převodovka, sekvenční takzvaně, a budeme vám o ní točit víc. Je to od kluku z DMA Racing, jsou to Olomoučáci, jsou brutálně šikovní, dělají do celého světa, spousta pro drifterů už jezdí tyhle převodovky a tahle převodovka bude namontovaná v 92. Takže já se mega těším, jdu ještě vrátit ten ovladač, protože jsem ho klasicky si dal do kapsy a klasicky už by ho v životě nenašel. Tak, zasneme. Dneska mi volal i vlastně Vrša od nás týmu, že by to chtěl tu klec taky, protože za prvé je to skvěle funkční, za druhé vám to dost ochrání zadní část vašeho vozidla. Já jsem tak mega rád, že máme prostě garáž třeba fakt 3 minuty od baráku. To je úplně největší cheat. Jako nevýhoda je, že jste tam vždycky dlouho a pracuje se dlouho, ale mě to baví. A já teďka řeším, že bych možná jel na takovou jakoby dovolenou a já jsem na dovolené vlastně byl naposled jako s rodičema, když jsem ještě neměl ani řidičák. To znamená, že mohlo být třeba 17, 16, něco takového. Vlastně s Nelčou jsme byli akorát na pár dní v Chorvatsku, jinak vůbec nikde. Nejsem na to vůbec zvyklý a právě uvažuji si vůbec jet, když to nebude úplně jako dovolená klasická. Ale že mi to vlastně divné, jako jedna dovolenou nebo jet někam se rekreovat, protože to vlastně jako neberu jako věc, která se vlastně jako má dít a děje. A úplně si říkám, mám jet, nebo radši ty penízky prostě vzít a nainvestovat je třeba do firmy, nebo do aut, nebo do něčeho prostě. Jsem takový na vážkách, ale říkám si, že by asi měl jet, protože dostávám takový spoustu jako impulzu o tom, že bych fakt měl jet. Takže uvidíme, dám vám vědět, pokud se rozhodnu, že ano. A to je dneska asi fakt úplně všecko, já se omluvám, že jsem to tak zanedbal, ale říkám, seděli jsme na kanclu, já teďka jdu teda domů. Dám si ještě svoji rituální vanu, protože každou noc, když přijdu domů, tak chodím ještě do vany. Máme rád vodu. A vyčiluji se ve vaně, budu spát, ráno zase na kancel. Takže, dobrou noc. Pokud chceš ještě víc kontentu, připravili jsme si pro tebe nově i Hero Hero, na kterém najdeš spoustu backstageových videí, spoustu videí, které nikde nevyšly. Budeme tam dělat spoustu giveawayů o nářadí Aha Profi, o Monstry, o kody na Xbox a spoustu dalších věcí. Navíc tam pro tebe připravíme i livestreamy, které budou exkluzivně na Hero Hero, protože když se připojíme na livestream, je vás tam vždycky tolik, že si nestihnu zahrát za všema, takže na Hero Hero budou livestreamy tak, aby se mohli v klidu všichni spolu zajezdit. Budeme tam i pro tebe připravené i auta, které máme v reálném životě. Tak budou připravené i ve hře a budou tam naše vlastní mapy a spousta dalšího. Takže pokud chceš, naběhy na Hero Hero a vidíme se tam. Špekulant. Tak já jdu. Pa. Pa zlato. Pojď mi šule, šule. Každopádně tě vítám u nového dne. Máme tady krásně rozježděné pole. Tady zapadla Nelčina kamoška, Andrejka. Ona přijela, oni byli v čajovně nebo někde. A přijeli si v jednu ráno. A Nelča, já už jsem spal. A jak jsem byl nemocný. A Nelča přišla do postele, pak najednou odešla a přišla za hodinu. A já jsem byl úplně hejn, já se to vůbec nepamatuju, protože jsem byl fakt jako mega nemocný. Andrejka tu zapadla, tak Nelča ji tu vytahovala ještě v noci. Nebyl tu trák, nic, takže to museli pěkně podsypat štěrkem a vyjet. Tak, a my vyražíme směr garáž. Dneska máme drop, takže dochystáváme věci. A já jsem teďka ještě vyzvedl tuhle úplně mega decentní šiltovku. Je to jenom obyčejné maličké logo vepředu. A taková novinka, o které ještě nikdo neví, budete to vidět zatím jenom vy. Objednal jsem takové speciální gumové nášivky. A mají vystouplé jakoby nápisy a budeme mít nově na premium věcech normálně gumové takové gumové nášivky a prostě budeme používat na šiltovky, na kulichy a tak. Mega se na to těším, protože ta guma, jak je to velité prostě, tak je to úplně přesné, krásné a je to zase hlavně... Halina. Je to přesné, krásné a hlavně je to něco nového. Já jsem se letos normálně dostal takový úplně náboj, brutální, a strašně chci letos inovovat ty věci, ať už ty střihy. Hej, já jsem neslyšel od nikoho zatím hejt na tu mikinu. Všichni jsou z toho úplně vyřízení. Protože ten střih je boží, ta gramáž je úplně masakrální a ta kapuce je úplně neskutečná. Takže jsem mega rád. Máme i jakoby lepší trika. Máme teďka nově
lepší potisky ještě. Už ty teďka byly jakoby vyhrocené, ale jsem tam se stal, že nebyly úplně brutálně si té barvy tak, jak jsem chtěl. A holky si koupily novou tiskárnu a je brutálně našlapaná, jakože ta výroba se zase posunula úplně jako do vesmíru. I balení jsme zlepšili prostě, máme ty papírové štítky normálně furt bokem, co tam dáváme jako za krk. A takové detaily, já si myslím, že ty detaily tvoří ten celek. Sice ty měkče jsou zhruba o 100, 150 korun dražší, ale ten skok v té kvalitě je tam brutální. Takže jsem za to mega rád. Ještě jednou, pokud jste to někdo nepostřehli, na e-shopu mikiny, které jsou označené premium a plamínkem, tak jsou to právě tyhle. Takže pokud budete chtít testovat, klidně ho testujte. A jsem si na 110% jistý, že je brutálně pochvalíte. Protože dlouho jsme vybírali další ty materiály, které budeme používat. Protože nás baví ty naše mikiny, co jsou. Ale chtěl jsem tam ještě něco jako úplně o 10 levů jinde. Jinak, kdo neviděl minulý weekly vlog? Tak tady na placku, který máme pronajatý teďka, už legálně všecko zařízené na motorsport, tak Kubík vzal bagr a začal odbagrovávat tady tuhle část. Protože ona byla celá pod hlínou a vlastně díky tomu se nám o třeba 3 metry rozšířila plocha. Tam na té pravé straně už je jako rantl, takže tam už se jako nedá s tím, to by bylo boží, by šlo přes celé, ale nejde to. Takže budeme jezdit tam ze zadu, tam se taky rozšíří zhruba o 4 metry. A budeme řezat tady ty železa a budeme vlastně jezdit takhle, tady takové velké kolo, tak zpátky a budeme tady mít takovou regulární mini trať postavenou, takže se na to mega těším. Hogo Fogo přijel na mojich kolech, hned ho zmrdám. Kvůli něho mám na 90 totální tramvaj, hej, totální. Dostane hned bídu, protože mi říká, hej Luky, mohl bych si ty kola půjčit na týden? Jo, Paťo, na týden si je půjč. Podle mě je to tak 4-5 týdnů. No, pojď. Kde mám svoje kola, vole? No, já vím, že tam máš, vole. A můžeš mi pičit asi 18 litrů vody, vole. To je kokot. Handě, přišli ti nějaké hadičky, trubky teda. To je na co? To jsi nemohl zohnout, vole, tak jednoduchý tvar. Ty jsi fakt sráč. Na co to je? Ty nevíš? Stabiky přišly na Evo. Jak se máš? Dobrý. Co děláš? Dobrý. Jsem včera ukazoval jen tak zlehka Zetko, že si už natáhl brzdové hadice. A to jsi mi ani neřekl včera, že tam pasuje ten brzdič. Upravil vás to, jo? Protože mi jsem včera ve videu říkal právě, že to asi pasuje. A co tam musel upravovat? Jako, že tu redukci? Mhm. A trošku H-time. Ale jde to tam. Jde to tam, je to tam. Ale myslím se na tom případě USA. No, a víš, co sranda, že mi včera typek napsal, že má Brembo brzdy. Ale jenom jedny, ne? Jenom jedny. No. Takže, jak už jsem říkal včera, kdyby někdo měl USA verzi brzd na Z-ko, tak bereme aspoň 6 kusů. Ideálně zadní a třeba asi přední, to nebude, ta sada nebude tak drahá, si myslím. Ale. Hej, tak kup ty Brembo. Ne, nic, kecám. Uvidíme, dáme USA. Ne, ty Brembo ne. USA. Já jsem psal na skupinu na Facebooku. Aha. A nikdo mi neodepsal. Hmm. A budu... jsem si myslel, že USA budou mít jako pohozené někde třeba do vás. No jasné, jako, no. Když vyměňovali za Brembo, ale... Uvidíme. Očekujeme. Jako minimálně potřebujeme ještě jedny tam. Zdár, Hogo Fogo. Minimálně potřebujeme ještě jedny tam a potom aspoň jedny do rezervy. Aspoň. Našel jsem je v Americe. USA v USA? Hmm. Dobré, jak cip. Ale nebude ani drahé, 110. Dolar nebo tak nějaké. To je dobré, to je cool, protože ty Bremba stojí prostě paletu. To jsou teď Bremba, ale. No jako jo, ale tak vypadají prostě víš, jako obyčejně. Novi, šetřili. Patriku, hej, neříkal, že rychle dodělá vole nějaké auto a přijede hned zpátky? No, že to je jak tvoje rychlovka. To je rychle, to je 14 dní, no to je tak 14 dní, 3 týdny. No, takže tak tady žijem. Jsem včera ukázal, že je voda, že natažené brzdy a vlastně teďka tam víc toho updateu není oproti minulému videu. Palivo už je taky natažené? No, to jsem vůbec nevěděl. Oho, odpadním. A někde bomby, no. Tak, netočil jsem zatím nic zajímavého, protože se nic zajímavého neděje. Chystáme věci, doděláváme věci. Teď si říkám, nebude fotit ještě furt garáž a tuhle šeltovku. Jinak mi ho všechno snad ready. Doufejme. Aspoň vidíte, jak to teďka funguje. Tak, takhle to zhruba vypadá.
když se fotí produkt, ještě rovna fotí štítek a tady ten červený štítek. Pak se to musí hodit do kompu, upravit barvy, doladit detaily, nahodit to ve formátu na e-shop a pak se trvá naše. Jak to jde? Na té černé výhoda, že tam je vidět ten výsledek brutální, ne? Že ostatní třeba stříbrná asi tam tomu zákazníkovi neukážeš takový jako skok. Ne, to ne. Jako u té černé to vždycky nic vidět. Aha. Protože víš, jak je to zdrapané, doleštíš to a je to čisté. No jasné. Ty jsi říkal, že některé místa jsou divně polakované? Jo. Co, kapota? Kapota je taková... Já vidím taky pomeranček. No, tam třeba... Nebude. Ale ty vole, jak se, dívejte se, jak se to leskne, to je masakr. Oh shit. Jako, ale když prostě se na to budeš jako dívat trošku s nadhledem, že je to starší auto. Tak je to furt 90-kové auto, víš, jak prostě jo, musíš to tak brát. Není to nová, nové CLAčko, 45S, nebo chápeš? Přesně tak, a už do toho vždycky někdo hrabal a něco, takže je třeba jako to brát trošku s nadhledem. Mm-hmm. Jo, tady těch zrovna konkrétně starších aut, to není jako úplně o tom, že hele, mám tady čarečku, potřebuji odstranit, musí to být dokonalé čisté, to ani prostě nejde, ten lak to tomu člověkovi ani neumožní, mm-hmm. aby to bylo jako úplně dokonalé čisté. Mm-hmm. Ale jde o ten jako wow efekt, že prostě jako, že to bylo šedivé, teď je to prostě hezké. Tak hlavně černé. V té černé jsou vidět hodně čáry a tady ty dveře jsou vyleštěné už. No, tam Haník říkal, že udělal nějaký pruser. Jo, udělal, no. Haník udělal. Je to prostě přeletěné, co to šlo. Takhle proti nějakému světlu to vidíš, ale normálně si to nevšimneš. Jasné, jasné. Jo, že to je spíš takové jako zamaskování těch rysí. Mm-hmm. A potom prostě s šedem a s černou ten wow efekt tam je, že ten rozdíl tam mm-hmm. je velký. Mm-hmm. Jo, protože ty dveře a všechno to bylo prostě šedivé. Bylo, no. Jako na sračku. Bylo. A teď je to prostě čisté, pěkné, černé. Mm-hmm. Jo, že prostě když se na to podíváš, jo, tak je to prostě jako lepší. Aha. Samozřejmě jsou díly, které jdou leší líp a jsou díly, které jdou leší hůř, mm-hmm. ale ve finálním výsledku si myslím, že... Mm-hmm. Křídlo si ještě nedělal, ne? Nedělal. Ne, tam je celé takové propadané, nevím jak to... Jo, no, celé, tady to vidíte, prostě... že to je extrém, no. S těma propadanýma věcmi v tom laku je to takové jako složité tady v těch, mm-hmm. tam toho moc nevymyslíš. A ještě ale... ty světla se musí slepit, že? Jo, tam se slepí ta čínská krásná folie, jo, že ona je fakt úplně hnědá. Aha. A dáme teda tohle i tohle? Asi jo, ne? Jo, jo, polepí se to prostě do hezkého PPFka, třeba toho lehce zatmaveného a bude to úplně pěkné. OK, OK. No a tady nebudeme dát PPFko, tady dáme keramiku, jsme se bavili, že? To nemá smysl, protože ten nárazník je prostě hodně takový jako pomerančový místama. Mm-hmm. A kdybychom to polepili, tak když to bude štít jako sundat, tak jsem strát lakem. OK, to si okay. myslím, že jako to jo. Ale no, cool. Jinak zase jako fakt to bylo jako, že prostě bylo to jako dodrbané fest a fakt to vypadá jako rozlitý. Ta kapota byla jako... Byla to, to bylo úplně dojebané, kamo. Ta kapota byla jako brutální. Jakože to bylo fakt na hovno. A zůstalo tu třeba dobrých nějakých třeba 10 čárek, co jsou hrubší, aha. ale jinak to prostě jako fakt vypadá jako v klidu. Aha. Jo, že fakt se to jako oživilo se to teda brutálně. A ta keramika i trošku ochrání před tím poškrábáním, nebo to spíš ne? Teď je spíš na tu držbu, ale na u těch černých konkrétně člověk vždycky si musí na to dávat pozor. To znamená, že prostě musíš to vždycky pořádně vyplaknout na vapce a vzít si rukavici, hodně vody jo. a fakt jako opatrně to umýt. Ale u toho je fakt důležité to předmítí, že když pořádně z toho tou vapkou odstřílíš všechno ten bordel. A to auto umýváš třeba jako, že je na něm takhle ten lehký spot. Uh-huh, uh-huh. Ale musí na to člověk dbát a musí si dávat pozor i u toho sušení. Okay. Že je to jasné. Takové ta černá prostě akor tady ta, ono to sice má trošičku perleti, ale chová se to jako černá pastelka, že? Uh-huh. A ta černá pastelka je jako nejnáročnější na údržbu. Okay. Okay. Ale jinak jako klidu. Tak ty, ty s tím stejně najezdíš hovno, takže... to je chuj. Náhodou letos jsem s tím hodně jezdil. Jo? Jo. Letos jsem... A na tam to budeme tahat taky keramiku? No, tam... tam tam už je keramika? Jo, jo, jo. Okay. Jsme to zkoušeli s tím, jsme to zkoušeli s Jiříkem. Úplně jak debil. Jo? Jo, úplně brutální. OK, tak to je cool. OK, takže to vlastně tady bude taky keramika. Jo. A tady jsme říkali, že vyčistíme i brzdy a tady ty věci, že potom? Jo, jo, jo. OK. A ještě potom si ukážeme údržbu těch chromovaných kol a čištění těch chromovaných kol. To nám Paťa ukáže co a jak. Protože to není úplně easy. No to není, to je úplně jako... Tam je velký rozdíl u těch kol. Když má někdo leštěné lince a má je zalakované černým lakem, tak se o to samozřejmě stará líp, protože tam je ten ochranný lak. No jasně. Ale kdo má třeba vylakované, kdo má vyleštěné lince a nemá je zalakované, tak na to třeba vůbec, dneska každý zná Iron, že ti sfialový kola. No a to nemůžeš. Na to vůbec, no. To ti to zežere úplně na sračku. No. Ten chrom a můžeš to po každém mytí no. celý zden.
Takže tam jako v těch chromech je jako rozdíl, no. Teď si potom ukážem prostě co a jak. Jo, jo, jo. Protože samozřejmě taky jsem si byl ještě límce na jednom autě, že? Aha. A pěkně jsem si to postříkal a ty říkal, ty vole, co to je? Všude také mapy, takže já jsem vyškolený. Okay. A ještě černé matné kola mě přijdou, že někdy dělají jako fakt problém. Jo? Jo, že jsou takové jako náročné na údržbu. Okay. Člověk na to jako musí dělat docela pozor. No, tak tady máš celochromy a tady máš celochromy, takže jo. Žádná sranda, no. Žádná sranda. OK, já tě nebudu vyrušovat a měj se. Tak, máme tu pátek. Já jsem dneska zase celý den netočil, protože mně prostě nepřijde důležité vám točit, že sedíme na kanclu a děláme věci. Ale kluci dneska točili outro do videí. Já jsem de facto musel jít na kanclu. A teďka jedem na šipky. Jdem se pát na chvilku za klukama. Protože hraju šipky. Vstaňme jdem podívat a pak jdem spát. Já jsem unavený po tom týdnu, jak svině. A zítra uvidíme, co budeme dělat. Možná se půjdeme projet, mohli bychom v tomhle víkendu, když jsme se nebyli projet, tak bychom se mohli asi projet. Jinak spousta z vás mi psala, že vypadám unavený a tak. A tím, že teďka se všechno chystá na sezonu, tak je to fakt masakr. Ale všechno se to zmákne a bude to dobré. Já se mega těším. Mega se vám těším na akce, mega se vám těším na srazy a bude to boží. Hlavně ještě než tam dojedeme, tak kluci posunuli jako jejich šipkovanou na vyšší úroveň, jo? Protože tam kam chodí, tady na znamená městí. Tak si měli byly šipky, tak Kuba dneska myslím do Decathlonu nebo kam a nakoupil, jako vypadaly hustě úplně, nakoupil šipky. Takže jsem zvědavý, jak si s ním hraje. Takže říkal, že ty, co tam byly na půjčování, nebyly nic moc. Hlavně koupili 3 sady, myslím, a úplně 600 tisíc hrotu k tomu. Já mám taky divný pocit, že jdem do 4. patra. Já jsem tady úplně dole. A mám pocit, že je slyším. Není to nic zvláštního, že bych, vole, naše kluky slyšel takhle přes 4 patra. Takže uvidíme, ale jsem 100% jist, že to zvoní. Počkej. Důchodce došel. Počkej. Tady máme důchodce. On došel. Počkej. On došel. Wow. My ski is good prepared. Já jim myslím, že to hodím z toho šipku, to je pěkný záběr. Jo. Se mnou nemůže vyjebávat, nebude to nebude. Máme tady další den. Dorazil Kubík. A dodělává se plocha. Mega se to zvětšilo, parto, mám z toho úplně brutální radost. Masakr. Masakr. Tady byla úplně halda hlíny, ta už se dává pryč teďka. A potom vyčistíme ještě tuhle stranu, protože tady je mrda asfaltu, jenom on je schovaný. Vlastně ten asfalt je... Někde tady by měl být. Zhruba. Takže se to ještě mega zvětší tady. Já si myslím, že tady bude moc krásně jezdit, to bude úplně top. Jinak, kdybyste nevěděli, tak Kuba vlastně, i proto mají takový bagr, oni vlastně dělají různé lžíce a různé věci. A teďka si zařizují ještě distribuci tady těch kloubů, protože vlastně tohle je kloub Natura Dlicil, má k sobě také nůžky a on si může vytahovat všecko, otáčet si to jak chce ve všech osách, je to úplně brutální. Oni právě budou mít distribuci tady tohle, protože oni dělají různé vrtáky na bagry a různé prostě sekáče a prostě věci na bagrování a tyhle věci. Víte, ten kloub, on je takhle a plus má v sobě také ještě nůžky tady. Jo, přesně tyhle. Přesně tyhle. Vlastně Kuba třeba dělal patníky, tak on prostě si to zvedl a ty patníky si pozbíral. To je cool. A ještě dokonce má na tom nainstalovaný nějaký systém, tam má ten monitor a ten mu i měří výšky a všechny věci. No, to budeš povídat ještě. Tak, hej to, a tady tu hlínu potom ještě nasunem tam víc? Jo, jo. Jo? Já jsem říkal, že vy děláte, co děláte přesně, já jsem to nebyl schopný popsat. Jako vrtáky a taky věci na bagry, ne? Jakékoliv příslušenství kromě lžíc. Kromě lžíc? Jo. A jak to, že lžíce neděláte? Protože to
dělá kdo kdo. Aha. A vy řešíte teďka distribuci tady toho kloubu, že? Řešíme trošku jinou značku než je tohle, ale jsme s nimi... A co všechno to umí? Umí to naklápění do boku, umí to otáčení do více. Aha. A vlastně výměna těch hradlic je strašně jednoduchá, že? A výměna je taky tomu hradlice. To je husté. A ten systém na tu měření už jsi zprovoznil, nebo ještě ne? Jo. A to taky budete dělat vy? Jo. A takže vlastně ty si vytyčíš body potom po té stavbě? Vytyčíš body po pozemku, jenom jakoby nulu, a jenom pak jedeš, pak roješ. Husté. Takže nemusí nikdo pobíhat a měřit to jak blázen. Nemusí nikdo s laserem chodit, ale máš to všechno tady na produkce. Husté. Husté. Tak my si... Jsme na garáži. Mara si tu lakuje ventilvíka a blok. Mára testuje spreje na motory od Race Shopu. Vypadá to takhle. Mělo by to vydržet 288 stupňů. Tak. Jenom taká rada pro všechny, ještě z proměnky, zkusím ti do řeči. Jak budete kupovat tu barvu, hlavně nezapomeňte koupit ten základ pod to, jo? Je to ten primer a je to vždycky v tom políčku, když si ty barvy vybíráte. Čím má Uglísek vlastně to dával bez toho. Jo. A má to takové... Jo. I sám on byl zklamaný, nebo byl prostě ze svojí chyby zklamaný, protože nekoupil základ a prostě ono tady nedrží. Yes. A kolik vrstev si dával základu? Vždycky se dávají jakoby dvě tenké, toto je, je to tunumé napsané, to anglicky, každý si to může jako přečíst. Jasné. Jsou dvě tenunké vrstvy, třetí je jakoby středně hruba prostě a mezi vrstvama je 10 minut. Jasné. A potom, až se nanese ta třetí, tak se nechá 30 minut odstát a na to se zase tak samo i ta barva dává. Jako okay. Zase, a blok si dával do černa teda? Jak když to vlastně předběh? Co no? Takže pojďme se, jak vypadáš, se nepotřebuji stříhat. Takže blok si dá do černa a ventilvíka budou vypadat jak? Ventilvíka jdou do fialkové. OK. Tady jo, tady máš řemeníčku vlastně. Vypadá to brutálně. Hlavně víte co? Ono kláme světlo strašně. Ale je to krásné. Na světle je to fakt jako pecka. Hlavně je to taková maličkost, která vám prostě na tom motoru udělá strašně moc. Ne, vůbec to nedat do ruky ze stroje. Já však zase udělám to, co Hanovi. Ne. Jenom to, co Hanovi jsem udělal. Ne, ty nevěřím ani slovo. Krištofe. A možná, ne, ne, protože už jak moc, ne? Co děláš, kamo? Jsi normální? Ty nejsi normální, bo. Kamo, máš to tady, ty retarde. No jasné, já se cítila, kde jdeš nahoru. Jo, ale ne, já jsem nahoru, jsi blbý. Já nechci vypadat, jak to je, no, ale rychlý stripe, zeba, jak to byla ta pohádka. Ty se úplně bojíš, zbytečně. No. Já bych to do toho vlogu nedával, protože si myslím, že se všichni leknou, kamo. No, kamo, tak teďka rozhodně. No, tak jako, no ani normálně to není moc dobré, takže. Jdem si tady udělat z našeho vozičku barberský stolík. Ej, ty jsi retardovaný, ty se bojíš, že bych tě ostříhal do hola? Mm. Jako udělal bych to nejradši, ale... Právě. Ale nebudu to dělat, také věci. Tak, my se jdeme projet. Pachota točí vlog pro vás, osobitný. 14, Jarisek, Evičko a 3 Bavka. Říkám to správně? Ne, to je Audi nějaká, počkej. Jo, tam je Bavko. Říkám to správně. Čau! Tak, jdem se tady podívat. Čau, Kubo. Čej. Nebrzdil, že? Trošku. Co? To jsem si říkal. Pane, zbalím v klidu a... To by měl člověk hodem zadat. Filař řezal s Tobíkem, jo? Řezal, no. Říkám, Tobík lítal se. Jede s malým, pojede na klid a já držím, říkám. Tobík v kufru někde. Ten tam lítal jak kuríčka. Šupky po celém autě, vole. Že co? Dvě roky. Roky jsem nebyl. Nebyl? Fakt? Tak víš jak, s 39 tam moc tohle ne, jakoby víš co, to nebylo... To má dobrý podvozek, to je M-Packer, víš co, to je... V tom S-ku to, až teď jsem to vyzkoušel, jakoby jak to... Příště jeden bez bab. To držel pod poli, tatíčka. Vemte si mě do auta, ona je kudří stará, jak chci... Já si vůbec... Já nic neřek! A že nám Filu někdy půjčíš na večer? Simi! Půjčíš nám ho někdy? Tak, a mě to celé polilo. Půjčíš nám ho někdy?
My musíme probrat týmové věci na příští rok. To bude muset vyřešit. Tobí, dobré? Co křupky? Jo, ty koukáš na pohádky? No tak to je ovšem jiný luxus, ale. Co bys si chtěl? Čajík? To má jiný luxus. A v kolik hodin spát? Já s tebou nemůžu nikam jezdit, kamu. Protože jsem to říkal Mlmlovi, že kamu, já když jedu s tebou, jestli připadám, kdyby se byly dva kryptonity, kamu, co se srazí a udělají explozi, kamu. Hej, já se bojím, že až budou ty zetka obě, kamu, to budou jatka. Vždycky jsem viděl tu ušilha, to je ušilhané auto, jak mu svítí jedna žárovka a já, do prdele. A ta jedna zatačka byla příjemná. No to jo, to zatím měl se tež jako, zatím mostem. Asi no. Tam to bylo namrzlé a mě to trošku ujelo. No, já mám zimaky, kamo, oni se fakt žijou. Že? Ne, jakože počkej, oni se fakt žijou. My jsme jeli teda 90 a doma to tak se úplně žulo. A víte, co je nejlepší? Že kolikrát vás to auto sere prostě a už na to nemáte nervy a už si říkáte, že to vzdáte. Ale potom si sednete do toho auta a jdete se projet s těma kamošema a prostě ten pocit prostě chceš. Prostě ho chceš mít. Mě pacho to teďka točí z kufru tady na takové průmyslové zóně. A prostě ten pocit, že se když projet s těma kamošema a je to fajn, tak je to prostě úplně boží. Čus! Máme tady další den. Dneska je... Neděle. Myslím, že neděle. A jdu si padat na garáž teďka. Vytáhl jsem CLAčko, protože to vypadá, že se budeme brzo loučit s mojou láskou. A uvidíme, co přijde jako další auto. Řešíme dost netradiční věc skrze nové auto. Naskytla se taková možnost jednoho vozu, který tam je, který jsme řešili s panem Kováčem. Je to auto, které má skoro 1,5x víc koní než tohle. Je to už spojení dvou technologií a já pořád váhám, jestli do toho jít nebo ne. Uvidíme. Každopádně tohle CLAčko ve 2 litru. By the way, jsem to poslal teďka panu Kováčovi, mi psal nějaký klučina, že na moje doporučení si koupil A35 a že je brutálně spokojený. A já jsem strašně moc rád, že sledujete ty videa, berete si z toho, že když říkám nějaký názor, tak fakt tak ten názor je. A potom mě těší, že mi někdo napíše takovou prostě recenzi. To je úplně, úplně mega. Takže uvidíme, kam to půjde s Mercedesem dál. Od paní Kováčové, od pana Kováče jsem dostal nabídku, že letos budeme pokračovat zase v tom režimu, jako jsme byli minulý rok. A což je pro mě extrémně nadstandardní vůbec jako spolupráce. Já jsem nikdy nečekal, že se to posune do takové sféry, ale už je to myslím 8 nebo 9 roku, co spolu děláme. A já jsem na to upřímně strašně moc hrdý. A jsem strašně šťastný za to, že mi pan Kováč s paní Kováčovou dali takovou šanci. A doufám, že to bude posouvat furt dál a dál. Protože to jsou prostě roky, které to ti prostě nikdo nesebere. Nejde ani o to, třeba co za to je, nebo jak to je. Ale to, že jsou ty dvě strany vůči sobě nejenom v Mercedesu, ale celkově tak loajální, tak to je prostě to nejvíc. Za mě je to to nejvíc. A to je ten největší kredit toho celého. Vemte si Monster, tam jsem 12 nebo 13 let. Letos víte, že jsem si nechal už vykerovat. A máme tu spolupráci opravdu úzkou a fakt super. Takže to je pro mě kolikrát větší kredit, než to, že mám od té firmy nějaké benefity prostě. Tak to je. A to v Monstru, třeba když jsem začínal parto, tak to byla spolupráce úplně na bodu jako mrazu. Jsem dostával, tuším, karton měsíčně, jako 24 plechovek a měl jsem šiltovku, která mi je malá, kterou mám doteď schovanou, protože ji miluju. Ale víte, co je masakr? Že prostě je to 2 litr. 2 litr a letí to totální palbu. Fucking